Tak ahoj, vítám vás po delší době u dalšího videa z cyklu Pohanský pohled, což je projekt, kde vždycky během jednoho týdne několik českých pohanských vlogerů odpovídá na jednu vaši konkrétní otázku. Ta otázka pro tento týden se týká mého oblíbeného tématu, kterým jsou obřadní místa, nebo posvátná místa, nebo chcete-li rituální místa. A je to vlastně několik otázek v jedné, všechny se týkají tohoto tématu. Takže já to budu číst postupně a budu postupně se snažit na to nějakým způsobem odpovědět. Takže otázka první. Podle čeho si vybíráte rituální místa v přírodě? Já teda radši než rituální používám ten termín obřadní. Mám prostě blíž k tomu slovanskému pojmenování obřad, než k tomu latinskému rituál, ale ten rituál samozřejmě používám taky někdy. To je jenom tak jako odbočka. Podle čeho si vybírám obřadní místa v přírodě? No, když budu úplně upřímnej, tak v podstatě nejvíc je vybírám podle toho, aby to místo bylo někde stranou od lidí. V ideálním případě bych si samozřejmě vybíral místo, který už samo o sobě vyzařuje nějakou jako posvátnost. Já jsem to trošku vysvětloval, tohleto téma, v rozhovoru, který se mnou vedla Korejemach před časem. Můžete se na to video podívat a tam jsem právě říkal, jak já vnímám jako rozdíl mezi místy obřadními a místy posvátnými. Posvátné místo je místo, které je posvátný samo o sobě v té přírodě. Sama příroda už mu vdechla jakousi posvátnost. Takové místo poznáte většinou velice snadno tak, že tam přijdete a pocítíte nějaký jako úžas vnitřní, jo? Nějak vás osloví, nějak to na vás zapůsobí. Svojí krásou, svojí takovou jako vnitřní silou, prostě svým vyzařováním. A nemusíte na to být ani nějací zvlášť velcí odborníci s nějakýma virgulema. Prostě běžný člověk, když přijde na posvátné místo, tak tam něco cítí, zastaví se a řekne si ty jo, prostě. Jo, je to něco, co působí na vaše emoce, na vaší duši. Jenomže problém je v tom, že tato posvátná místa, kterých je naše republika plná, tak tato posvátná místa tohoto charakteru většinou bývají velice jako turisticky navštěvovaná. A je to logický. Jsou to různý třeba památné stromy, jo, několika set letý starý stromy, nádherná stavba koruny, prostě obrovský tlustý kmen a tak dál, tak tam většinou bývá cedulka strom chráněný státem, je to při nějaký turistický značce a každý turista, ať už pěší nebo na kole, nebo dokonce s autem třeba někde poblíž zastaví a jde se na to místo podívat. To samé různé skály krásné, nebo jenom třeba balvany obrovský, jo? Prostě takový ty přírodní scenérie, které jsou prostě atraktivní svým vzhledem, tak lákají davy lidí k tomu, aby je navštěvovali, aby si je fotografovali, aby tam pobyli chvilku, aby se pokochali. A to znamená, že tato místa, která by byla úplně nádherná pro vykonávání nějakých obřadů, tak jsou většinou prostě pro ty naše obřady nevhodný právě z toho důvodu, že tam není klid a že byste tam klidu a nerušeně nemohli žádný ten obřad vlastně vykonat. Čili tím, co já na prvním místě upřednostňuji, když si vyhledávám nějaký obřadní místo v přírodě, tak je právě ten klid, takový nějaký místečko, který je stranou, kde nebudu rušený a kde v klidu můžu ten obřad prostě vykonat. Protože není nic horšího, když jste v půli obřadu, že jo, máte to tam rozjetý a najednou tam přijde prostě nějaká rodinka,
hlasitá, která prostě se jde kochat tím vaším místem a teď jako co, musíte to přerušit, prostě není to dobrý. Takže ta moje obřadní místa v té přírodě, sice si taky samozřejmě vybírám podle toho, jestli se mi líbí, jestli tam prožívám nějaký pocit takového vnitřního klidu, ale nejsou to většinou ty místa úplně nejkrásnější, ale jsou to spíš místa taková jako méně krásná, ale pořád krásná, ale hlavně prostě stranou od toho mumraje a od těch lidí. Takže to je moje hlavní měřítko, podle kterého si to místo v té přírodě vybírám. Otázka číslo 2. Podle jakých požadavků a pravidel si vytváříme rituální prostor doma nebo jinde pod střechou? No, zase je to vlastně podobný jako s tím v přírodě, čili hraje tam největší roli vždycky podle mýho taková ta praktičnost. Jo? Možná daleko více než nějaký jako duchovní požadavky na to místo jsou ty požadavky praktický. Kam si umístit doma ten oltář? Prostě tam, kde budete mít zase ten klid třeba od zbytku rodiny, kde se budete moct zavřít u toho oltáře a provést tam nějaký rituál. Tam, kde máte místo na to, abyste si tam prostě dali ty svoje posvátní předměty a tak. Já si třeba pamatuju doby, kdy jsem ještě neměl stálý oltáře, tak jako je mám tady za sebou nebo tady na té komodě. A kdy jsem si na každý ten obřad vyndal ze šuplete ty svoje obřadní předměty a vyndal jsem si prostě takový malý stoleček a na to jsem si ty předměty rozložil právě pro tento obřad. Obřad jsem vykonal, předměty jsem zase schoval, stoleček jsem dal na své místo. Jo. I tak to lze dělat, pokud prostě nemáte možnost mít nějaký oltář stálej, kde byste ty předměty mohli mít pořád vystavený oltář, který by byl jako součástí toho vašeho interiéru, tak to lze dělat i takhle, že si ten oltář vždycky připravíte těsně před tím obřadem. Může to být na nějakém konferenčním stolku, na nějaký komodě, prostě na nočním stolku, to už záleží na vás a všechno se to podle mýho odvíjí, jak říkám, spíš od těch jako praktických požadavků, jak to přizpůsobit chodu té rodině, tomu, jak vypadá ten byt, než nějakým jako požadavkům duchovním. Aspoň tak si to myslím, prostě, že to mám já a že to má asi většina z vás. Další otázka, jak se to osvědčilo, co fungovalo nebo nefungovalo? No prostě, jak říkám, ty moje požadavky jsou praktický, takže se osvědčujou. Kdyby nebyly praktický, kdybych si vybíral to obřadní místo v té přírodě podle toho, kde cítím největší jako energie třeba přírodní, kde cítím největší sílu těch místních duchů, tak by to bylo sice jako z toho duchovního hlediska asi nejsprávnější, ale nefungovalo by to, protože bych byl, jak jsem říkal už na začátku, rušen třeba jinými lidmi. Teď je tam, jestli bychom mohli dát nějakou top radu pro začátečníka ohledně rituálního prostoru. No, top rada. Když se bude jednat o rituální nebo obřadní prostor, tedy v té přírodě, tak velmi doporučuji, ať už si vyberete to místo jakýkoliv, tak úplně to první, co uděláte, tak se tam tak nějak jako stišit, snažit se na to místo vnitřně napojit, soustředit se na něj a zjistit, jestli máte svolení od těch místních duchů k tomu, abyste právě na tomto místě ten obřad prováděli. Protože i když se vám to místo může líbit a zdát se vám ideální, tak
ti místní duchové nebo ty místní energie nemusí být nakloněny to k tomu, aby tam někdo prostě šaškoval s nějakýma posvátnýma předmětama a něco tam prováděl. Jo. Většinou, co já mám zkušenost, tak málo kdy se mi stane, že by mě jako ti místní duchové odmítli, ale už jsem to taky zažil, že prostě moje obětina nebo ten můj, to moje uctění těch místních duchů nebylo přijato a že ten obřad tam prostě buď provést nešel, nebo to moje uctění těch duchů jsem musel nějakým způsobem poupravit, udělat to prostě jinak, aby oni byli spokojeni a pak tam ten obřad provést. Takže to bych doporučoval. Protože pokud tohle to neuděláte, pak jde buď o štěstí nebo o smůlu. Já se omlouvám, já se musím vysmrkat. Já jsem alergik a teď mám alergický období a prostě smrkám a pčíkám pořád. Omlouvám se. No, tak pokud tohle to jako neuděláte na začátku, tak jak říkám, jde buď o štěstí nebo o smůlu, nemusí to vadit, pokud ti místní duchové jsou vám přátelsky nakloněni, ale pokud ne, tak vy sami to potom během toho obřadu pocítíte, že to neprobíhá tak úplně jako dobře, že tam tomu jako něco chybí, něco vám to narušuje. Jo, takže to by byla moje rada prostě pro začátečníka, který si nějaký to místo pro ty obřady hledá. Co se týče rituálního prostoru doma, tak tam, ale ono to platí vlastně i pro ty venkovní, tak tam je dobrý na prvním místě provést nějakou očistu toho místa, očistu sebe samýho. Většinou to provádím pomocí nějakých zapálených bylin, šalvie, pelinku. Tady mám třeba svatý dřevo od kamarádky, který nepochází přímo odsud, ale který mám rád, kterým prokouříte ten prostor. I v tom je právě ta vaše úcta k těm duchům. Nabídnete jim vlastně jakoby tu vůni, tu kouřovou oběť a zároveň tím očišťujete sami sebe od nějakých negativních vlivů a připravujete se na ten obřad, na provedení toho rituálu. Takže to je jako moje taková druhá rada, která platí pro ty venkovní i vnitřní obřady. A poslední věc, jestli máme nějakou humornou historku k tomuto tématu. Humornou historku? Legrační historku z natáčení, jak se říká, tak v podstatě popravdě řečeno asi nejsem moc vtipný člověk, ale mě nic nenapadá, tak se na mě nezlobte, ale víc už toho asi dneska ze sebe nedostanu. Jinak jsem rád, že po delší době jsem mohl promluvit v pohanském pohledu. Mám ten projekt rád, myslím si, že je dobrý, ale v poslední době vlastně nemáme otázky od vás. Takže pokud máte něco na srdci, chtěli byste se na něco zeptat, tak vyzývám, pošlete nám dotaz na náš e-mail nebo na naší facebookovou stránku, nebo třeba se zeptejte pod našimi videi přímo těch lidí, kteří odpovídají na tyto dotazy a my se pokusíme, pokud ten dotaz už třeba jsme neodpovídali na něj třikrát, tak na něj odpovědět. Mějte se krásně a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Ahoj.